Sympozion je dílo, které řecký filozof Platón vytvořil ve svém vrcholném tvůrčím vzmachu v období, kdy asi také vznikly texty Fajdon, Ústava a Fajdros. Forma sympozionu je přitom více básnická než vědecká. Název dialogu slovo sympozion se překládá jako hostina. Etymologicky však souvisí s předponou sim, která značí něco s něčím, sloučení, soupatřičnost, a slovem pozis, což znamená pití či pitka. Správné je tedy překládat pitka. Ale nenechme se svést dnešním výhradně hanlivým významem tohoto slova. Jednalo se o družnou zábavu po hostině, při které se asi dost pilo, která však měla i svou obřadnou stránku. Diskuse byla totiž vedena podle pravidel. Pitka měla svého předsedu a při pití se vzývali bohové. Hlavním předmětem dialogu je láska, zosobněná jako bůh Eros. Ten v kultu zastupoval plodnost i pravou mužnost. Jeho kult měl také velký význam pro občanské soužití. A to bylo především záležitostí mužů. Proto ono upřednostňování vztahu muže k muži. V Platónově dialogu není děj podán přímo dramaticky, nýbrž je vypravován přátelům od Apollodora, který jej zas slyšel od jednoho z účastníků hostiny, Aristodéma. Když Pausanias dokončil svou řeč o Erotovi, měl mluvit podle vyprávění Aristodéma Aristofanes. Ale v tom prý na ně přišla škytavka, buď od přeplnění žaludku nebo proč, a nemohl mluvit. Proto řekl Aristofanes lékaři Eryximachovi, který ležel vedle něho. Eryximachu, musíš mě buď zbavit škytavky, nebo mluvit za mne. Učiním oboje. Budu mluvit na tvém místě a ty, až se utišíš, na mé. Zatímco budu mluvit, snad tě škytavka přejde. Tedy Pausanias krásně začal svou řeč, ale ne dost dobře ji skončil. Proto myslím, že se musím pokusit přidat k ní náležitý konec. Neboť, že je Eros dvojí, to myslím rozlišil dobře. Ale že nesídlí jen v lidských duších a netýká se jen krasavců, nýbrž i mnoha jiných věcí, a že je Eros i všude jinde, v tělech živočichů, v rostlinách a zkrátka v celé přírodě, to jsem, myslím, vypozoroval z vědy lékařské. A od lékařství začnu svou řeč, abychom také vzdali poctu tomuto umění. Již přirozená povaha těla chová v sobě tohoto dvojího erota. Zdravý stav těla a stav nemocný jsou nesporně vespolek různé a nepodobné. A jako Pausanias právě řekl, že krásné je být po vůli lidem dobrým, ale ošklivé lidem nezřízeným, tak také je krásné a nutné vyhovovat dobrým a zdravým stavům každého těla. Špatným a nezdravým hovět je ošklivé. A kdo chce být odborníkem v tomto umění, musí jim odpírat. Věda lékařská, abych se stručně vyjádřil, je totiž věda o touhách těla, co se týče naplňování a vyprazdňování. Kdo umí mezi těmito touhami rozpoznávat krásnou a ošklivou touhu, ten je nejspůsobilejší k lékařství. A kdo umí způsobit změnu, že namísto jedné touhy v těle nastoupí jiná, a tam, kde touha není, ale měla by být, dovede ji vzbudit, a když tam je, ji odstranit, to by byl dobrý odborník. Neboť musí být sto, aby zcela nepřátelským živlům v těle způsoboval přátelství a vzájemnou touhu. Nepřátelské jsou živly navzájem protivné. Studené teplému, hořké sladkému, suché vlhkému a tak i všechny ostatní. Praotec nás lékařů Asklépios s tím, že uměl mezi těmito živly zjednat lásku a svornost, založil naše umění. Veškeré lékařství tedy je podle mé řeči řízeno skrze tohoto boha. A právě tak i umění gymnastické a zemědělské.
Že je tomu právě tak s hudbou, je jasné každému na první pohled. Přece i hudební umění je nauka o touhách týkajících se harmonie a rytmu. A ve složení harmonie a v rytmu samém není těžko rozpoznávat touhy. A není tam ještě onen dvojí eros. Ale když jde o skutečné užívání rytmu a harmonie pro lidi, tu je slaďování tuch věru věc nesnadná a vyžaduje dobrého odborníka. Neboť zde se opět vrací táž myšlenka, že aby se lidé stávali řádnějšími, mají řádným lidem vyhovovat a dávat pozor na jejich lásku. A to je onen krásný nebeský Eros, syn nebeské múzy Uránie. Ale ten druhý, obecný Eros, je syn múzy Polymnie. Tuto lásku musí člověk přenášet na žádoucí osoby opatrně, aby užil její slasti, ale nezpůsobil žádné nezřízenosti. I v muzickém umění, i v lékařství, i ve všech ostatních věcech lidských i božských je třeba, pokud možno, dávat pozor na obojího erota. Neboť oba tam všude jsou. Vždyť i roční počasí ve svém složení jsou plna těchto erotů a kdykoliv věci, o kterých jsem právě mluvil, teplo, sucho, studeno, vlhko, dosáhnou ve svém poměru řádné lásky a dostane se jim rozumné harmonie a směsi, přinášejí pohodu a zdraví lidem i ostatním živočichům a rostlinám. Ale když onen nezřízený eros nabude nadvlády nad ročními časy, nadělá mnoho zhouby a škody. Tak to má všechen eros mnohonásobnou a velikou moc. Snad jsem ve své chvalořeči na erota mnoho vynechal, ale neúmyslně. Ale jestliže jsem něco vynechal, na tobě je, Aristofane, doplnit to. Neboť chceš-li snad nějak jinak mluvit ke cti tohoto boha, mluv, když přešla už tě škytavka. Ba, věru přešla. Ale až když jsem proti ní užil kýchnutí. Takže se divím, že pořádek těla vyžaduje takového hřmotu a dráždění, jako je kýchání. Dobrý muži, Aristofane, co to děláš? Děláš vtipy, když máš pronést řeč. A donucuješ mě, abych byl strážcem tvé řeči, řekneš-li něco k smíchu. A přece bys mohl mluvit pokojně. Máš pravdu, Eriksimachu, a odvolávám svá slova. Ale nehlídej mne. Neboť já se bojím, aby má nynější řeč vzbudila ne smích, nýbrž posměch. Hodlám, Eriksimachu, mluvit jinak, než si mluvil ty a Pausanias. Mně se totiž zdá, že lidé vůbec nespozorovali sílu boha lásky, neboť kdyby ji viděli, byli by mu vystavili největší chrámy i oltáře, přinášeli by mu největší oběti, ne jako nyní, kdy se nic takového pro něho nedělá. Eros je z bohů nejlidumilnější, je pomocníkem lidí a lékařem toho, co musí být vyléčeno, aby lidské pokolení žilo v dokonalém štěstí. Já se tedy pokusím vyložit vám jeho význam, a vy pak budete učiteli ostatních. Nejprve musíte poznat lidskou přirozenost a její osudy. Za dávných dob totiž nebyla naše přirozenost taková, jako je nyní, nýbrž jinačí. Zaprvé bylo trojí pohlaví lidí, ne jako je nyní dvojí mužské a ženské. Bylo ještě třetí pohlaví, androgyn, složené z těchto obou. Tvar každého člověka byl zcela válcovitý, s oblými zády i boky. Člověk měl čtyři ruce a právě tolik i noh a dva obličeje na okrouhlém krku, ve všem stejné. Na hlavu měl u těchto obou obličejů obrácených na opačné strany jednu a čtyři uši. Dále měl dvoje pohlavní ústroje a obdobně i všechno ostatní. Chodil jednak zpříma jako my na kteroukoliv chtěl stranu. Ale když se dal do rychlého běhu, tu jako když akrobati dělají kruhové přemety s nohama rovně nataženýma, rychle se kutálel, odrážeje se osmi končetinami, které tehdy měl. Trojí pohlaví takového způsobu bylo proto, že mužské pocházelo původně od slunce,
ženské od země a to, které bylo složeno s obou, od měsíce, poněvadž i měsíc má něco společného s oběma. A kulatí byli ti tvorové sami. Jejich chůze seděla v kruzích, poněvadž byli podobni svým rodičům. Byli hrozní svou mohutností a silou a spupnou měli mysl a odvážili se útočit na bohy. Co vypravuje Homer o Efialtovi a Otovi, to platí o nich, že se pokoušeli vystoupit na nebesa, aby napadli bohy. Tu se radili Zeus a ostatní bozy, co s nimi učinit, a byli na rozpacích. Ani je nemohli pobít a docela zahladit jejich pokolení blesky jako giganty. Vždyť by to bylo zničení všech poct a obětí, které jim tito lidé přinášeli. Konečně se Zeus rozmyslil a pravil. Zdá se mi, že jsem nalezl prostředek, jak by lidé zůstali a přece odložili svou nevázanost. A to tak, že by se stali slabšími. Nyní totiž rozetnu každého z nich ve dvě a hned budou jednak slabší, jednak nám užitečnější, protože se zvětší jejich počet. Budou chodit rovně po dvou nohách a jestliže se ještě budou zdát příliš bujní a nebudou chtít žít v pokoji, opět je rozetnu ve dvě, takže budou chodit poskakujíce jen po jedné noze. Po této řeči rozkrajoval lidi ve dvě, jako se rozkrajují oskerušek nakládání, nebo jako se krájejí vejce vlasem. Kázal Apolónovi otočit každému rozkrojenému obličej a zbylou polovici šíje na stranu řezu, aby byl člověk skromnější, dívaje se na své rozpůlení. Když tedy původní těla byla rozťata na dvě, toužila každá polovice po své polovici, scházeli se, objímali se rukama i splétali se k sobě ve spolek. Toužili spolu srůst a přitom umírali hladem i jinými následky nečinnosti, poněvadž neměli chuť k žádné práci jedna bez druhé. A kdykoliv některá z polovic zemřela a ta druhá zůstala naživu, ta, která zůstala, hledala jinou polovici. A k té se přivíjela, až nalezla polovici původní celé ženy nebo muže, a tak hynuli. Tu se Zeus smiloval nad nimi. Rozhodl se, že jim pomůže jiným způsobem a přeloží jejich pohlavní ústroje dopředu. Neboť až dotud i ty měli vně a semene nevkládali do svých těl ve spolek, ani z nich nerodili. Přeložil jim tedy jejich pohlavní ústroje takto dopředu a zařídil skrze ně rozplozování v lidech navzájem, skrze ústroj mužský v ženském, aby při spojení muže s ženou plodili a vznikalo tak potomstvo. Setkal-li by se muž s mužem, aby aspoň nastávalo nasycení z toho styku a uklidnění a aby se obraceli ke svým pracím a starali se též o ostatní potřeby života. Je tedy již od tak dávné doby lidem vrozena láska, spojovatelka staré přirozenosti, která se snaží učinit jedno ze dvou a lidskou přirozenost uzdravit. Tedy každý z nás je symbolem, půlkou člověka, poněvadž vznikl jeho rozříznutím, podobně jako ryby platýsy. Z jednoho staly se dva. A tu každý stále hledá svou polovici. Tedy touha a snaha po celku se jmenuje láska. Dříve, jak už jsem řekl, byli jsme jeden celek, ale nyní jsme byli pro svou nespravedlivost od Boha rozděleni jako arkadové od Lakedaimonianů. Vyvstává obava, nebudeme-li se náležitě chovat k bohům, abychom nebyli ještě jednou rozštípnuti. Abychom pak nechodili jako postavy vypodobněné na reliéfech v profilu rozpolceni po délce nosu. Ale právě proto má každý muž vybízet každého ke zbožnosti, abychom se tohoto uvarovali a dosáhli onoho, k čemu nás vede náš náčelník a velitel Eros. Tomu, ať se nikdo neprotiví. Neboť získáme-li si lásku a milost tohoto boha, nalezneme své miláčky a setkáme se s nimi, což se nyní stává jen málo lidem. A ať mne nepřeruší Eryximachos, obrace je má slova v žert, že totiž myslím Pausania a Agatóna. Pravím to obecně, o všech mužích a ženách.
Tak by se stalo naše pokolení blaženým, kdybychom došli cíle lásky a každý nalezl svého miláčka a vrátil se ke své bývalé přirozenosti. Erót nás vede k tomu, co je nám vlastní, i pro budoucnost nám podává největší naděje, že budeme-li prokazovat úctu k bohům, uvede nás v naši dávnou přirozenost, vyléčí nás a tak nás učiní blaženými a šťastnými. To je, Eriksimachu, má řeč o Erótovi jiná než tvá. Nuže, jak jsem tě prosil, neobracej ji v žert, abychom si poslechli i zbývající, co každý z nich řekne. Vlastně spíše oba ostatní, neboť zbývá již jen Agaton a Sokrates. Poslechnu tě, neboť se mi tvá řeč velmi líbila. A kdybych nevěděl, že Sokrates a Agaton jsou tak silní ve věcech lásky, velmi bych se bál, že se jim bude těžko mluvit, když bylo proneseno tolik řečí a tak rozmanitých. Tobě samému se to dobře zápasilo, Eriksimachu. Ale kdyby ses ocitl v tom stavu, v jakém jsem nyní já, a v jakém snad budu ještě více, až i Agaton promluví dobrou řeč, jistě by se zbál a bylo by ti všelijak, jako právě je nyní mě. Chceš mi učarovat, Sokrate, abych byl rozčilen myšlenkou, že všichni posluchači mají veliké očekávání, že pronesu něco krásného. Měl bych špatnou paměť, Agatone, kdybych si myslil, že budeš rozčilen v této chvíli kvůli několika nám lidem. Jak to myslíš, Sokrate? Mám snad tak plnou hlavu obecenstva, abych nevěděl, že soudný člověk se musí bát několika málo lidí rozumných než mnoha nerozumných? Milý Agatone, budeš-li odpovídat Sokratovi, bude mu jedno, co a jak se zde děje, jen když bude mít někoho, s kým by rozmlouval. Zvláště, bude-li ten někdo krásný. Já sice rád poslouchám Sokratovi rozmluvy, ale musím se starat o oslavu Eróta a dostat od jednoho každého z vás po řeči. Tak až tedy oba dáte Bohu, co mu náleží, pak si rozmlouvejte. Dobře, Fajdre, nic mi nepřekáží mluvit. Vždyť rozmlouvat se Sokratem budu mít příležitost i jindy. Chci tedy nejprve povědět, jakým způsobem mám mluvit a potom mluvit. Neboť se mi zdá, že všichni řečníci přede mnou neslavili Boha samého. Nýbrž velebili lidi pro ta dobra, která jim ten Bůh způsobuje. Ale jaký je sám dárce, neřekl nikdo. Jediný správný způsob každé chvaloreči o každém je vyložit, jaký je a jaké věci způsobuje ten, jehož se řeč týká. Tak to tedy i my musíme vychválit nejprve Eróta samého, jaký je, a potom jeho dary. Nuže, já pravím, že Eros je ze všech blažených bohů nejblaženější, poněvadž je nejkrásnější a nejlepší. Nejkrásnější je, protože je takovýto. Za prvé, je z bohů nejmladší, Fajdre. Veliký důkaz toho podává on sám, když kvapem utíká před stářím, které je, jak patrno, rychlé, alespoň nás dostihuje rychleji, než je žádoucí. Před stářím má Eros již svou přirozeností odpor a ani zdaleka se k němu nepřibližuje. Ale s mladými lidmi je a stýká se stále. Neboť dobře praví staré přísloví, že rovný rovného si hledá. Ačkoliv tedy s Fajdrem v mnohých jiných věcech souhlasím, v tomto s ním nesouhlasím, že by byl Eros starší než Kronos a Iapetos. Nýbrž tvrdím, že je nejmladší z bohů a věčně mlád. Ty staré příběhy, které vypravují o bozích Hesiodos a Parmenides, ty se staly působením nutnosti a ne Erota. Neboť nebylo by se dělo mezi nimi navzájem vyklešťování a spoutávání a mnoho jiných násilností, kdyby byl mezi nimi Eros. Bylo by mezi nimi přátelství a mír, jako je nyní, od té doby, co Eros kraluje mezi bohy. Je tedy nejmladší a mimo to pružné podoby. Neboť by se nemohl všude přivinovat, ani nepozorovaně vcházet do každé duše a odcházet z ní, kdyby byl tuhý.
O úměrné a pružné Erótově podobě dobře svědčí jeho způsobnost, kterou podle obecného mínění vyniká nad všechny bohy. Krásu jeho pleti ukazuje to, že žije stále mezi květy, neboť co nemá květů a co odkvetlo, ať je to tělo nebo duše nebo cokoliv jiného, na tom se Eros neusazuje. Ale kde je místo kvetoucí a voné, tam se usazuje a bydlí. Dále ale je třeba mluvit o zdatnosti Erótově. Hlavně, že Eros nekřivdí ani Bohu, ani člověku, a také, že ani jemu není křivděno od Boha, ani od člověka. Neboť ani když sám něco trpí, netrpí to násilím. Vždyť násilí se nedotýká Erota. Ani když sám je činný, neužívá násilí. Neboť Erótovi se každý ve všem podřizuje dobrovolně. A to pak, v čem člověk dobrovolně vyhoví vůli jiného, nazývají zákony spravedlivým. Vedle spravedlnosti je Eros dále plný svrchované uměřenosti. Podle obecného souhlasu je totiž uměřenost ovládání rozkoší a chtíčů. Ale žádná rozkoš není silnější nad Erota. Jestliže tedy ostatní rozkoše jsou slabší, jsou patrně ovládány od Erota. Když tedy Eros vládne rozkoším a chtíčům, je jistě nad jiné uměřený. A také statečností se ani Ares nestaví proti Erotovi. Neboť Ares nedrží v moci Erota, nýbrž Eros drží v moci Area. Silnější pak je ten, kdo drží v moci, než ten, kdo je držen. Kdo tedy vládne nad nejstatečnějším z ostatních, je patrně ze všech nejstatečnější. O spravedlnosti a uměřenosti i statečnosti našeho Boha jsme tedy promluvili. A zbývá ještě promluvit o moudrosti. Nuže, pokusme se i zde splnit svůj úkol, pokud je možno. A za prvé, abych i já poctil naše umění jako Eryximachos své, ten Bůh je básníkem. A to básníkem tak velice moudrým, že i jiného jim učiní. Aspoň každý se stává básníkem, byť cizí dřív byl všemu umění, dotkne-li se ho Eros. Této věci můžeme vhodně užít za důkaz proto, že Eros je dobrý umělec vůbec ve všem tvoření muzickém. Neboť co kdo buď nemá nebo neumí, nemůže druhému dát. A co se týče tvoření všech životů, kdo bude popírat, že to není projev moudrosti Erótovi, kterou vznikají a rodí se všichni tvorové? Nebo v odborných uměních? Což nevíme, že komu se stane tento Bůh učitelem, ten se stane znamenitým a slavným? Koho se však Eros nedotkne, že zůstává neznám? Umění střelecké i lékařské i věštecké vynalezl Apollon za vedení touhy a lásky. Takže i on je patrně žákem Erótovým. Stejně tak i múzy v uměních muzických a Hefajstos v kovářství, Athéna v předení a tkaní a Zeus v umění vládnout nad bohy i nad lidmi. Proto také nastal řád mezi bohy, když mezi ně přišel Eros, jako láska ke krásnu. Předtím, jak jsem na počátku řekl, se mezi bohy podle vypravování děly mnohé hrozné věci, protože královala nutnost. Ale když se narodil tento Bůh, z lásky ke krásnu zešlo všeliké dobro bohům i lidem. Eros nás zbavuje cizosti, naplňuje družností, svádí všecky takovéto přátelské schůzky a je vůdcem při slavnostech, při zborových zpěvech i tancích, při obětech. Propůjčuje jemnost, vylučuje hrubost, je štědrý láskou, skoupí neláskou, je milostivý a dobrý.
touží po něm ti neúčastní, cení si ho účastní. Je otcem přepichu, jemnosti, rozkoši, vděků, touhy, stesku. Stará se o dobré, nestará se o zlé. Ve strachu, v seči, ve stesku, v řeči je kormidelníkem, bojovníkem, druhem i ochráncem nejlepším. Napadá mě i ve verších říci, že je to Eros, kdo působí lidem na zemi mír a na moři hladinu tichou, na lože ukládá větry a spánek v útrapách dává. To je má řeč, Fajdre, kterou věnuji Erotovi. Na jedné straně hravá, na druhé straně však přiměřeně vážná, pokud mé síly stačí.